Morales, madre mía, Morales, madre mía, Morales, golazo, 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 golazo. Ahoj fanoušci, vítejte u dalšího dílu Golaza, tentokrát je to druhý díl v roce 2024. Doufáme, že jste zastihli naší změnu a nečekali jste minulý čtvrtek na díl, že tentokrát budeme vycházet jednou za dva týdny. Věříme, že to přinese víc prospěchu pro nás i pro vás. My teď máme za sebou konkrétně španělský superpohár, tak Tome, jak jsi zhoužil? No, jenom ještě dostanu k superpoháru, tak jenom navážu na ten tvůj úvod. V podstatě věříme, že teďka přišel ten správný čas. My jsme to vlastně od začátku nastavili jednou týdně. Věděli jsme hned od začátku, že to bude postupem času náročný, jak výběrem témat, tak hlavně časově, protože opravdu to děláme jenom jako koníček, ale samozřejmě nás to nadále hrozně baví a věříme, že jsme už trošku to zasadili mezi fanoušky, získali nějakou komunitu a že si můžeme v uvozovkách dovolit teďka vlastně najet na takový trošku volnější režim. Myslím si, že i pro posluchače v dnešní jako záplavě podcastů, kdy opravdu denodenně jich vychází desítky, stovky, tak vlastně není špatný, že Golazo, který je takový nadčasový podcast, tak ta jedna epizoda, na který si dáme opravdu záležet, vyjde jednou za 14 dnů a budete mít dostatek času na to si v klidu poslechnout. Nicméně, pardon, k superpoháru. Užil jsem si ho velmi, hlavně teda konkrétně zápasy Reálu, protože v nich padalo mraky gólů. Ten první zápas s Atletikem byl neskutečný, 3-3 v normální hrací době, nakonec 5-3 a opravdu od obou týmů to byly famozní výkony směrem dopředu a naopak taková jako velká pohodička směrem dozadu, tam se na obrany moc nehrálo. To druhý semifinále mezi Barcelona a Osasunou bylo bohužel trošku nudnější, nakonec zaslouženě Barcelona vyhrála. Jo, a ve finále určitě zase hodně zábavný fotbal, opět velmi podobný jako derby vlastně s Atletikem Realu, trošku rezignace na obrany, ono se to třeba nezdá, ale i Barcelona měla v prvním poločase hodně šancí, mohla dát taky víc než jeden gól, nakonec to skončilo celkem dominantní výhrou Realu a Real stavil titul v Barceloně asi teď úplně nejásají, ale myslím, že nestranní fanoušci si to museli velmi užít. Samozřejmě, nestranní fanoušci určitě, určitě jsem zaznamenal taky spoustu kritiky na to, proč se španělský superpohár hraje v Saudské Arábii, o tom už se toho namluvilo dost, prostě jednoduše jsou tím prostě peníze a bohužel si to ještě nějakou dobu budeme muset vydržet, protože ta smlouva byla podepsána na 6 let dopředu od roku 2020, mám pocit, takže ještě nějaký ty edice v Arábii nás čekají, nicméně, aby jsme nezapomínali i na La Ligu, tak o víkendu se udal docela zajímavý výsledek, který za mě byl dost nečekaný, když Girona jenom remizovala na Almerii 0-0. A její vlastně ofenzivní síla, kterou tady tak často chválíme, tak se trošku zasekla, což není úplně zvykem, když třeba v minulém kole dala Atletiku Madrid 4-3 a teď nedala ani gól. Navíc kapitána a asi nejlepší hráč Aleš Garcia tak dostal červenou, takže v dalším zápase nebude k dispozici. Nevím, jestli se to úplně dá říct, že by to byl nějaký první náznak nějakého uvadání, to si úplně nemyslím, jako ztráta může přijít pro jakýkoliv tým a zvlášť pro Gironu je jasný, že to asi nepůjde udržet dlouhou dobu, ale teď jsem zvědavý, jak na to dokáže navázat v příštích kolech. Možná zajímavější než ten samotný výsledek je průběh toho zápasu, kdy vlastně zklamaná tou remízou musela být paradoxně Almeria, protože v tom utkání byla opravdu jednoznačně lepší, nedovolila Gironě prakticky nic a sama těch šancí měla spoustu, takže v tomto směru bude určitě zajímavé sledovat reakci Girony. V příštím kole bude mít doma Sevillu, která se hodně trápí a pokud by třeba tam znovu předvedla nějaký matný výkon, tak bychom se mohli bavit o tom, že možná začíná nějaký malý úpadek, ale zatím je to opravdu jenom jeden zápas, jedno vykolení. Já už jsem o superpoháru a o tom finále v El Clásiku mluvil
vlastně velmi v úvodu, takže tu první aktualitu hodně zkrátím, zmíním akorát ještě dvě takové zajímavosti z toho utkání nebo highlighty. Samozřejmě tím prvním musí být hat-trick Viniciuse juniora, který byl před tím utkáním poměrně často kritizovaný, že to ještě není ono po tom návratu se zranění a jestli by měl mít tak jasné místo v základní sestavě, tak myslím, že v tomto utkání ukázal, že ano, a i trenér Carlo Ancelotti pak po utkání Viniciuse hodně chválil a říkal, že prostě máme zpátky tu nejlepší Viniho verzi a že na něj bude určitě Real spoléhat, takže i tam jsem zvědavý, jak ta jeho forma bude v dalších zápasech. No, Vini se pomalu dostává do takové role Cristiano Ronaldo, kterou měl dřív, protože samozřejmě je to fantastický hráč, ale k tomu je docela velký provokatér. Viděli jste asi, jak tam ukazoval výsledek 4-1 na lavičku Barcelony. Pomalu se z toho stává to, jako to bylo s Ronaldem, že buď ho milujete, nebo ho vůbec nemáte rádi. Pro fanoušky Barcelony je to teď takový trošku rudej hadr a uvidíme, jak se s tím popere dá. Zatím vypadá, že si to spíš užívá tuhle roli. Každopádně, kdo si musel taky se hrozně vytrpět, tak jsou to v posledních letech fanoušci Valencie, která se hodně trápí o tom špatném vedení klubu, už se toho taky nemluvilo spoustu. Nicméně teďko v posledních dnech je tam trošičku malej vzestup, kdybych to takhle řekl. Valencia vyhrála tři zápasy za sebou, z toho navíc třeba porazila Villarreal v derby 3-1, předtím navíc ještě remizovala 1-1 s Barcelonou a teď v posledním kole porazila 4-1 Cádiz venku, což je super výsledek, ale zmiňuji to hlavně z toho důvodu, že možná nachází vlastně svou cestu Valencie, protože 304 gólů střelili 21-letý odchovanci a ve Valencii hodně často tuhle sezonu dává prostor svým odchovancům. Na jednu stranu on ani moc šancí a prostoru nemá na žádný velký posily, tak jí nezbývá než dát prostor se vlastní akademii, ale ať už Xavi Guerra nebo Vázquez nebo i Diego López, tak ty šance se chytají skvěle a teď vlastně rozhodli to utkání s Cádizem ve druhé půli, takže pro Valencii skvělá zpráva. Jo, musím říct, že Valencie příjemně překvapuje, myslím si, že velmi dobrou práci odvádí od svého příchodu trenér Ruben Baracha, legenda Valencie, takže určitě budeme jenom rádi, pokud se tenhle tradiční klub bude dál posouvat. Kdo má ale ještě lepší formu než Valencie, tak to je Athletic Bilbao, který opravdu zatím neustává v těch výhrách, dokonce už je na třetím místě tabulky, i když samozřejmě Barcelona s Atletikem Madrid mají o zápas méně kvůli superpoháru. Nicméně poslední ligový zápas, velice prestižní derby s Realem Sociedad, i když je to takové, sice se tomu říká baskické derby, ale nevím, jestli to úplně naplňuje vlastně podstatu derby, protože se jedná o velice přátelský zápas, fanoušci jsou na jedné vlně a spíše tam je nějaké popichování a hecování, ale jinak je to vlastně jako je přátelské derby. Nicméně to nic neubírá na tom, že je to velmi prestižní zápas a jde o důležité 3 body a ty 3 body získalo Bilbao. 2 góly dal Alex Berenguer, útočník, který v této sezóně měl do té doby pouze 2 góly, teď přidal tedy další 2, takže zdvojnásobil to své střelecké konto a Real Sociedad už jen korigoval v závěru na konečník 2-1, takže Bilbao potvrdilo tu vynikající formu a můžeme, myslím, říct, že je reálně v boji o Ligu mistrů. To jednoznačně, abych tě jenom doplnil trošku statisticky. Athletic prohrál naposledy 22. října s Barcelonou 1-0 a od té doby tak má sérii, velkou sérii bez prohry, kdy 11krát vyhrál a 3krát remizoval. Je to, myslím si, že možná i trošku nečekaný pro samotný fanoušky, kteří jsou zvyklí, že ano, jsou v té horní polovině tabulky, ale většinou je to kolem toho 6. místa max, spíš níže v posledních letech a teď to vypadá skvěle. A kdo třeba slyšel ten náš díl o Atletiku, tak věřím, že pro ty fanoušky a pro ty srdce, že je tohle obrovský úspěch, obrovský zadostiučinění, takže bych jim to hrozně přál, aby to na tu Ligu mistrů vyšlo.
Já se ještě v krátkosti vrátím do Saudské Arábie, a to z důvodu pískání na Tonyho Krosse, který jste si určitě nemohli nevšimnout, ať už v zápase s Atletikem Madrid nebo pak ve finále s Barcelonou. Měl to jeden jednoduchý důvod. Tony Kroos už dříve kritizoval vlastně španělský superpohár, proč se hraje v Saudské Arábii, že tahle země, která nerespektuje lidský práva a práva žen, tak nechápe, proč by tam oni měli hrát pohár. Korunu tomu nasadil, když v létě kritizoval přestupy do Saudské Arábie, když mladičký talent ze Celtic Gabri Veiga přestupoval do Saudské Arábie ve 21 letech, což tenkrát nikdo moc nepochopil, tak i Toni Kroos vlastně k tomu myslím, že to na Twitter to bylo, tak napsal k tomu, že to je ostuda, tak za tyhle svoje komentáře si vysloužil pískot domácího publika, ale jak asi znáte Krose, tak on není zrovna nějaký trémista, který by to úplně rozhodilo. Bylo na něm vidět, že si to naopak užívá. On potom semifinále s Atletikem tak dokonce napsal na Twitteru, že tam byli dneska skvělí fanoušci, takže si to fakt spíš se tomu vysmál a za mě palec nahoru, jak to ustál úplně bez problémů. Jo, určitě je to absolutně nepochopitelný, aby tam v fuzovkách fanoušci v dreze Realu Madrid pískali na Tonyho Krosse, tak to je opravdu naprosto hloupý a asi to ukazuje i vlastně takovou trošku hloupost celý té akce, i když víme, co zatím stojí, a vlastně svým způsobem je to pochopitelný, ale je to takový zvláštní. No. Nicméně pojďme zpět do La Ligy. Poslední aktualita se týká brankáře Alvara Vallese. Jméno, které vám možná nic moc neřekne, nicméně já si dovolím říct, že bez nadsázky Alvaro Vallese v této sezóně naprosto nečekaně zařadil mezi hvězdy ligy, protože tento 26-letý brankář opravdu neuvěřitelným způsobem drží a táhne nováčka z Las Palmas. Las Palmas je v tuhle chvíli na 9. místě, na sestupové pozice už má náskok 13 bodů, takže fakt jako hodně nečekaný velký úspěch Las Palmas. A mimo jiné, nebo z velké části na ním stojí právě Vallese, který opravdu kolo co kolo předvádí fantastické výkony. Myslím si, že za všechno hovoří fakt, že podle metriky expected goals against, tak Las Palmas mělo inkasovat o 15 gólů více, než inkasovalo. Takže opravdu nedá se říct, že by defenziva Las Palmas byla nějaká neprostupná, ale samozřejmě souhrou nějaké jen nešikovnosti soupeřů, jako to třeba naposledy předvedl Villarreal, a fantastických výkonů brankáře Vallese inkasovalo pouze 17 branek, má po Realu Madrid nejlepší defenzivu v La Lize a nachází se, jak už jsem říkal, zatím v bezpečných středních vodách tabulky. Je to neuvěřitelný, hrdina, je to hlavně pro tebe, jelikož ho máš ve fantazii. Tak to samozřejmě je taky potřeba říct. Ale já si myslím, že pokud se bude, jestli takhle se udržit z formu, což si myslím, že je dost mu pravděpodobný, tak až bude nějaký vyhodnocení nejlepšího týmu sezony, tak on dost pravděpodobně v ní bude, protože i mu trošku nahrává ta brankářská situace. V Realu Madrid je Courtois zraněný, Luninské pousy tak nějak střídají ty role, v Barceloně Ter Stegen je taky od listopadu zraněný, navíc ani on nebyl úplně v ideální formě. Oblak taky dostává víc gólů, než byl zvyklý v posledních letech, takže je dost možný, že funkce nebo role nejlepšího brankáře La Ligy připadne právě Vallesovi. Já bych se ještě podíval na jednu, no, nebo jestli to chci mu ještě něco doříct. Ne, chtěl jsem, že je pravda, že ve 26 letech je to úplně ideální příležitost na nějaký přestup vejš a teď už můžeš na svou pikantnost týdne. Pikantnost týdne. Ještě jednou návrat do Saudské Arábie a já mám hrozně rád, jak španělská televize vždycky prohledává vlastně úplně všechno, co se stane, ať už při odchodu do kabin, co si řeknou hráči na lavičce, co si fanoušci řeknou na tribuně, a pak má nějakého specialistu na odezírání zertů a on to pak vlastně odezírá, oni to pak namlouvají. A teď právě se naskytla jedna zajímavá situace, právě jak jsem říkal, s Viniciusem, který není teď úplně oblíbencem v řadách Barcelony, tak je to i mezi fanoušky, tak i mezi hráči. On právě, když tam byla nějaká strkanice a ukazoval pak na lavičku Barcelony 4-1,
tak Ferran Torres, který už byl v tu chvíli vystřídaný, tak kamery ho zastihly, jak mu tam nadává. A asi nebudu úplně zprostej, nebudu to úplně doslovně překládat, ale prostě řekl, že tomuhle Heizlovi by nejradši napálil, že jestli tohle udělá přímo před jeho obličejem, tak se nezná a prostě ho trefí. Takže docela zajímavý z lavičky Barcelony, že i oni tuhle porážku nesli hodně, hodně těžce. Jo, na druhou stranu je to ta míra za mě. To, co se vlastně dělo na hřišti a u laviček a tak v tom posledním klasiku, je to ta míra, která mě se líbí, která k tomu patří, ale neviděli jsme takové ty obrázky, co jsme znali z těch x let zpátky, kdy se vlastně víc nehrálo, než hrálo a neustále by tam byly nějaké hloučky, které po každém rozhodnutí sudího se tam se běhnou a pomalu se rvou a hádají. Tak tohle to jsme tam neviděli a tohle to je za mě ta správná míra, protože prostě jsou to největší rivalové historicky a nemůže se hrát v rukavičkách, tak to prostě nefunguje. El Clásico musí být věcované a musí být peprné a to se nám líbí, na to chceme chodit a na to se chceme dívat, takže tohle za mě jenom dobře a už teďka se těším na ligové El Clásico, které bude následovat a u nás bude následovat povídání o Getafe, tak pojďme na to. Když se řekne španělský fotbal, tak mě a myslím si, že i většinu z vás napadne, že je to prostě fotbal plný techniky, ladnosti, spousta přihrávek, většinou kombinace na velký riziko už od vlastního vápna. Španělsko má vlastně patent na vychovávání technických středních záložníků, který má asi nejvíc na světě. V La Lize drtivá většina týmů hraje tímto způsobem, ale přesto je tu jedna výjimka, která jde úplně proti modernímu fotbalu, proti všemu, kde je název technika. A je to právě klub Getafe a jeho trenér José Pepe Bordalás. A Tome, chtěl by si ty hrát za Getafe, nebo by si zvěřil, že bys měl na techničtější tým? Ne, tak to jsem nečekal. Ale já možná tady budu dneska trošku taková protiváha k tobě a mně by přišlo samozřejmě strašně nudný, kdyby všechny týmy chtěly hrát stejně a mně se líbí, že vlastně Getafe nebo ti hráči se prezentují jako fakt takový ten soudržný tým a hodlají pro ten úspěch na hřišti udělat cokoliv. Trošku bych to srovnal třeba s Atletikem Diego Simeoneho, i když je pravda, že vlastně i Atletico, když hrálo ten svůj hodně defenzivní fotbal, za který bylo často třeba kritizováno, tak na druhou stranu oni byli silní v tom, že když ten míč získali, tak opravdu to s ním uměli, když to tak řeknu. Což samozřejmě Getafe je na trošku nižší úrovni, takže tam to třeba tolik není. Ale abych ti odpověděl, kdybych si mohl vybrat, tak bych si určitě vybral jiný tým než Getafe, ale ne kvůli stylu hry, ale kvůli tomu okolo, k čemu se určitě dostaneme. Ale naopak, jaký já jsem byl vždy hráč a jsem, tak já bych naopak do Getafe určitě v tomto směru, co se stylu hry a charakteru týče, zapadl výborně. Je to tak, protože Getafe jde opravdu nesmírně agresivní fotbal, často až na hraně a je tam spousta soubojů, ty hráči jsou všichni známi tím, že do každého vletějí úplně po hlavě na 100%, zejména v těch zápasech s Realem Madrid, Barcelonou, s Atletikem. Vlastně oni se tímhletím v tomhle tom vyžívají, bych řekl, tak v těch soubojích. K tomu zejména proti tady těm velkým soupeřům, který jsem zmiňoval, tak k tomu přidávají i typický prešovský beton, kdy si prostě jsou schopní stoupnout 10 let do vápna a prostě jenom doufají, že ukopou remízu 0-0. Často ten beton je až nechutnej a ve Španělsku je za to Getafe hodně kritizováno, ale trenér Bordela, kterým se dostaneme asi spíš v druhé části nějak blíž, tak ten si z toho nic nedělá a nedělá si ani velkou hlavu s držením míče,
protože za podzimní sezónu Getafe odehrálo 18 zápasů a jenom 4x mělo větší držení míče než soupeř. Z toho jenom 3x to bylo v zápasech, kdy ten soupeř dostal docela brzo červenou. Bylo to jednou s Villarrealem, který hrál od 23. minuty v 10, pak s Valencí, která hrála od 50. minuty v 10 a naposledy před Vánocema s Atletikem, který hrálo od 38. minuty v 10. A pak to teda jednou byla Almeria, která to vypadá na sestup. Ale oni si vlastně z toho nic moc nedělají, když budeme hovořit za tu podzimní sezónu, tak i prakticky bez držení míče je Getafe na 8. místě tabulky, což je velice příjemný a možná i trošku nečekaný umístění. Novináři to vlastně trenérovi Bordalásovi neustále předhazujou, ale on třeba před zápasem s Las Palmas na tiskovce na tuhle otázku říkal, že je nejdůležitější styl vyhrát, že on jeho nezajímá nějaký styl držení míče nebo jestli hraje beton, že s míčem samozřejmě také chtějí hrát, ale že to není úplně jednoduché, protože soupeř ho chce držet taky. Takže tohle bylo jeho vysvětlení, proč ten míč moc nedržej. Jo, tak samozřejmě je to prostě hodně takovej styl, který není úplně na pěkný koukání. Můžeme zmínit třeba ten zápas proti Barceloně, kde opravdu to bylo asi trošku zahranou v tom směru, že Getafe si pro ten bod za remízu 0-0 došlo opravdu nejenom tím agresivním, často až zákeřným stylem, ale i častým zdržováním, poleháváním, zakopáváním míčů a tak dále. A to už je třeba hrana, kde mně se to samozřejmě nelíbí, to, že v závěru vedete, tak trošku něco odzdržujete, to je normální, ale abyste vlastně do toho zápasu šli s tím, že to soupeři znechutíte a vlastně zdržovali v 15. minutě za stavu 0-0, kdy tam golman prostě úmyslně jako čeká s tím odkopem a provokuje tím toho soupeře, tak to samozřejmě si myslím, že je trošku moc. Na druhou stranu bych řekl, když se pojám na tu podzimní sezonu, že taky se to vyvíjelo. Ono dneska Getafe na 8. místě, nebo bylo ke konci roku na 8. místě tabulky. A taky mělo 8. nejlepší ofenzivu, co se týče nastřílených branek. Takže oni si samozřejmě hrozně pomohli těmi posledníma dvěma zápasy v roku 2023, kdy dali 2x3 góly, takže tím se trošku vyštvihli. Na druhou stranu, Není to jenom o tom, že by Getafe spoléhalo na výhry 1-0, ale spíše, jak si i ty řekl, je to spíše k tomu stylu hry. Mně to i malinko připomíná to, co řekl před x lety José Mourinho, kdy třeba víme, že taková ta myšlenka Pepa Guardioli, Johana Cruyffa vždycky byla, když máte míč v držení, nemůžete dostat gól. A José Mourinho si to trošku upravil a říkal, když nemáte míč v držení, nemůžete udělat chybu. Takže samozřejmě jsou na to prostě dva pohledy a José Bordalás, trenér Getafe, evidentně razí spíše tu mourinhovskou cestu a nutno teda říct, že co se té defenzivy týče, tak jí má ale výborně propracovanou. To má výborně. Já bych se jenom ještě rychle vrátil k tomu zápasu s Barcelonou, což byl hned první zápas sezóny, protože tam na veřejnosti byla taková, nebo na dálku si s trenérem Barcelony Xavim trošku vyměňovali názory a už tenkrát to vlastně naznačovalo ten velký charakter Bordalás, že to není nějaký trenér, který by jen tak sklopil hlavu a jako omlouval se nebo něco. On prostě věří tomu, co dělá. A ten zápas tenkrát skončil remízou 0-0, Barcelona dostala červenou za nesmyslný foul Rafinhy, nebo spíš vlastně to bylo úplně mimo balón. Xavi vlastně za protestování taky dostal červenou. Po zápase na tiskovce říkal, že je to chyba rozhodčího tenhle zápas, protože on jim tohle to všechno povolil, tuhle tu hru, že jim toho dovoloval až příliš mnoho. A říkal taky třeba, že když prodávají produkt La Ligy a pak mají takovýhle zápas, tak že to nikomu nepomůže, že vlastně stěžoval si hlavně na rozhodčího, že celý zápas nechával Getafe hrát, někdo spouštěl spoustu zákroků, naopak Barceloně pískal každý dotek a říkal, že za stavu 0-0 to Getafe tohle to vyhovovalo, aby hodně ztráceli čas, že to je právě jejich fotbal. A nakonec pak ještě dodal, že je to normální, že už se dneska lidi tolik nechtějí dívat na fotbal, že dneska to nebyl fotbal, že to byla ostuda.
A na tomu právě Bordalhás odpověděl, že jak je teda možné, že když oni hrajou takhle nechutným způsobem ta, a jediný tým, kdo má červenou kartu, tak z toho zápasu tak je Barcelona. Takže si docela si rejpnul, ale tak nějak to celkově svědčí o charakteru Bordalháse, protože za mě to je jako, může se o něm říkat jako každý, co chce, ale taktikou, jakou má propracovanou, tak za mě patří k těm top trenérům ve Španělsku. On je pro dneska je to pro fakt jako spoustu lidí nenáviděný trenér. Je to vždycky, že prostě takovýhle trenér, který razí tuhle tu strategii, tuhle tu taktiku, že se k těm výsledkům chce spíš probránit a nezajímá ho vůbec jako styl, tak vždycky bude mít samozřejmě spoustu fanoušků, který ho milujou a který ho toto obdivujou, a i spoustu těch, který ho nenávidí. Bylo to tak i se Simonem, i s Muniněm, a Bordalás se řadí k ním, oni často právě i se Simonem ho srovnávají. A jeho tým jako je fakt vždycky schopný pro tu hru udělat cokoliv, ale většinou mu to takhle vychází. No, tam je samozřejmě otázka, a to jsou vždycky jenom ty teoretické debaty, které se nikdy nedozvíme, jestli má třeba Getafe na to hrát hezčím, lepším, atraktivnějším stylem a přesto dělat ty výsledky, které pod Bordalásem dělá. A to samozřejmě, jak říkám, to nikdy nezjistíme, ale co hovoří jednoznačně pro Bordalase, tak to jsou jeho výsledky právě v Getafe. Nutno říct, že on nebyl žádným skvělým fotbalistou, hrál nejvýše třetí španělskou ligu, a co se týče tého trenérské kariéry, tak to dlouho taky nebyla žádná hitparáda, pohyboval se spíše v nižších španělských soutěžích, prostřídal těch klubů spoustu, dost často někde vydržel jednu sezonu, ale přišel ten zásadní průlom a to bylo právě první angažmá v Getafe, kde nastoupil v roce 2016. Nejenže dostal Getafe okamžitě do La Ligy, ale poté s ním prožíval opravdu fantastické sezony, ta nejpamátnější a nejlepší v historii pro tento klub z okraje Madridu, skončila pátým místem, dokonce jen 2 body od Ligy mistrů, což prostě by pro Getafe bylo něco naprosto neuvěřitelného. I vlastně účast v Evropské lize byla pro klub svátkem, a o to víc, když ještě v 16. finále vlastně Getafe vyřadilo Ajax, který vedl Erik ten Hag, současný trenér Manchester United, a který byl jenom rok předtím v semifinále Ligy mistrů a opravdu krůček od finále. Takže v tomto směru nutno říct, že tohle bylo průlomové angažmá pro Bordalase a v Getafe mu zaručilo, skoro bych řekl, nesmrtelnost. Jednoznačně, a hlavně tam je nutný říct, že v tom zápase domácím začínalo se na hřišti Getafe. Getafe doma vyhrálo 2-0, ale v tom zápase to nebylo, tenkrát to nebylo, že by, jak se bavíme dneska, že by to byl jenom beton a oni vyhráli se štěstím, dali 2 góly, ale v tom zápase Getafe bylo fakt lepší. Doporučuji třeba, koho by to zajímalo, pustit si se střih na YouTube z tohohle zápasu. Getafe tam mělo další třeba 2-3 šance, co jako mohlo proměnit. Tehdy si to úplně pamatuju, že to bylo úplně jako takový přízrak, až jak se vlastně Getafe objevilo v evropské lize a ještě navíc dokázalo vyřadit Ajax. Jestli jenom můžu na tohle ještě navázat, tak aby si ještě jaký posluchači představili, jak obří to vlastně úspěch pro Getafe byl, tak ono Getafe je opravdu takový ten provinční klub, nic moc zajímavá čtvrť na okraji Madridu, dojedete tam sice metrem, ale je to už taková ta linka, za kterou si musíte připlatit, a fakt tam jako nic není. Ten stadion zvenku prostě není nějak zajímavý, kapacita je necelých 17 tisíc, často tam nebývá vyprodáno, nebo spíš bych řekl, že jen výjimečně tam bývá vyprodáno. Jo, Getafe nemá žádné slavné odchovance, vlastně v jednom dílu jsme tady zmiňovali Alfonza Pereze, po kterém byl pojmenován stadion Getafe, a to přitom nikdy neodehrál za seniorský tým Getafe ani zápas, ale dotáhl to do dobrých klubů, tak proto po něm pojmenovali stadion, že opravdu nemají nějaké své slavné odchovance, nemají nějakou špičkou akademii, jo, ze které by těžili, a samozřejmě logicky tam ani nechodí žádní prostě jako slavní hráči, takže je to takový ten klub opravdu na okraji zájmu,
a to, že se dostal vlastně takhle do popředí, tak bylo naprosto nečekané a pro tu komunitu tam a pro místní fanoušky to samozřejmě strašně moc znamenalo. Skvělé doplnění a tady bych se nebál tvrdit, že právě Bordalás je možná to nejlepší, co se Getafe v historii přihodilo, protože přesně jak jsi říkal, úplně obyčejný klub, na kterým fakt jako nebylo nic, nebo nebylo tam vůbec žádný důvod, jako proč by měl být něčím významný. Hráči tam chodili jenom třeba prostě proto, že chtěli zůstat v Madridu nebo neměli kam jinam. Fanoušky nějaký mají, ale není to nic jako slavného. A najednou Bordalás, i když třeba ne úplně krásným fotbalem, ale dokázal prostě ty fanoušky vtáhnout do hry tím, že ten tým byl neskutečně soudržný. A oni vypadali prostě opravdu jako vojáci, že to tak řeknu, kteří prostě bojovali jeden za druhýho a to samozřejmě se vždycky fanouškům líbí. A hned potom v osmi finále, když Getafe vyřadilo Ajax, tak v osmi finále potom vypadlo s Interem, s pozdějším finalistou soutěže. V další sezóně Getafe skončilo osmý, pak patnáctý, pak trošičku to kleslo, nešlo to samozřejmě udržet dlouhodobě, pokud nemáte nějaké velké finance, což Getafe rozhodně nemá. V tu chvíli tak Bordalás dostal nabídku z Valencie, která se už dlouhodobě trápí ve své vlastní šťávě, když to tak řeknu, kvůli majitelu Petru Limovi. Bordalás dostal nabídku, že bude, že dostane na starosti vlastně nový projekt, který má vrátit Valencii tam, kam patří, na vrchol, a chtěl, nebo vedení chtělo, aby byl to právě on, který vyvede klub z krize, a měl dostat velké pravomoci vlastně při přestupech, jenomže jak víme, tak ve Valencii tohle to vůbec není snadný, nakonec z velkých slibů byly jenom plený keci a moc dlouho ve Valencii nevydržel. No a nutno říct, že ty jsi to popsal dobře, tam jde dost o bláznoství vedení Valencie víc, než že by Bordalás neuspěl, protože on i přesto, že nedostal ty slíbené posily, tak se mu podařilo tým relativně stabilizovat v lize, posunul ho na nějaké deváté místo, takže vůbec neměli starosti se záchranou ve Valenci. No a hlavně dostal klub taky do finále Copa del Rey, kde si to tedy rozdali s Betisem, už jsme to tady zmiňovali v díle o Betisu, že to bylo takové finále, kde to měl člověk tendenci přát oběma klubům, ale Valencia tedy nakonec na penalty prohrála. Ale pokud bychom si řekli, že tedy to byla ta odrazová sezona a že teď už dostane Bordalás větší důvěru a třeba i větší prostředky na posily, tak to bylo přesně naopak, protože majitel Peter Lim, kterého tedy ve Valencii fanoušci už dlouho nesnáší a přáli by si jeho odchod, tak vlastně za Bordalásovými zády jednal s Gerardem Gattuzem a Bordalásovi vůbec nikdo nic neřekl, až technický sekretář Miguel Ángel Corona se nakonec tedy uráčil Bordalásovi tu informaci říct, ale bylo to ještě takové, možná tě vyhodíme. Nikdo vlastně kromě majitele nevěděl a nakonec tedy majitel Lim vyhodil Bordaláse SMS-kou. Známe i z českého prostředí, že se to tak někdy dělá, ale není to asi úplně ideální jednání, takže pro Bordaláse to angažmá ve Valencii muselo skončit určitě zklamáním, ale vlastně ne úplně jeho vinou. Já si pamatuju, že tenkrát, když se to stalo, tak jsem to vůbec nechápal, protože za mě ten krok a s angažováním Bordaláse byl dobrý a po dlouhý době se vlastně mohlo říct, že Valencia opravdu dělá něco k tomu, aby se navrátila. Jak si zmiňoval, ta první sezona nebyla vůbec špatná na to, že vlastně Valencia neměla žádný posily. Navíc Peter Lim naprosto nepochopitelně předtím vlastně prodal Daniho Parecha, klíčovýho hráče, k největšímu rivalovi do Villarrealu ještě úplně za směšnou cenu 5 milionů eur. Právě po této sezóně se nabízel všem klubům další novýho kapitána, levýho obránce Gaju. Taky úplně nesmyslný krok, prostě je vidět, že on na tom klubu chce jenom vydělávat a vůbec ho nezajímá nějaký fotbal, nějaká tradice.
a vyhazov SMS-kou, to tenkrát byl obrovský poplas ve Španělsku, že vlastně pamatuju si ty dny, kdy se to řešilo, ono se to fakt táhlo třeba 5-6 dní a každý den se vlastně psalo, že Bordelas jenom čeká doma na den, kdy ho vyhodějí, což jako pro jeho jako pocit úplně šílený. A nicméně teda no, na ten... No, povídej. No, jenom bych vlastně řekl, že to jsme ještě nezmínili, že tohle to mluvíme jako o trenérovi, který 2 roky předtím dostal cenu pro nejlepšího trenéra La Ligy, protože právě když dovedl Getafe na 5. místo v La Lize, tak byl takto oceněn a vlastně opravdu byl to trenér, o kterého byl zájem. Jemu se s Getafe moc nechtěl, ale už tomu zájmu nešlo úplně odolat a pak se k němu vlastně ve Valencii majitel zachoval tímhle způsobem. O to je to samozřejmě horší a i mu možná trošičku zabrzdil tu kariéru, protože kdyby si Bordelas tehdy vybral jiný klub, mohl taky už dneska být jinde, ale tak na to má ještě čas, protože on chuť do trénování má pořád velkou. Nicméně po konci byl nějakou dobu na volný noze, ale nevydržel moc dlouho. A vlastně teď na jaře 20, nebo loni už na jaře 29. dubna 2023, tak se vrátil do Getafe. Tehdy zbývalo Azulone 7 zápasů do konce ligy a trenér Kike Sanchez Flores, který je mimochodem teď v Sevě, tak zanechal klub na sestupových příčkách. Už to vypadalo, že Getafe, který se docela dlouho drželo v La Lize, tak že už to vypadalo na sestup. Nicméně Bordelas ten tým znova úplně nakopnul, zmobilizoval, ze 7 zápasů udělal jenom 11 bodů. Prohrál vlastně jenom hned den po zápasu, on přišel v pátek, hned v sobotu se hrál zápas se Spaniolem, tak ten ještě prohrál, pak s Realem Madrid, ale jinak ty zápasy už zvládal, porazil třeba Betis, Celtu Vigo, Osasunu, která taky vlastně měla skvělý ročník, potom remizoval s Valladolidem a Elche, nakonec toho bylo úplně bezpečný 15. místo, takže bylo vidět, že znova prostě to Getafe mu sedí, a i fanoušci prostě ho tam úplně milujou, pro fanoušky je to naprostý bůh, tak řeknu oni, až do příchodu Masona Greenwooda, kterým se taky ještě dostaneme, tak oni vlastně neměli žádnou takovou velkou útočnou hvězdu, pro ně prostě Bordelas byl tou největší hvězdou, protože je to prostě nesmírně, jako řek, je to prostě trenér, který má obrovský charisma a obrovský charakter a prostě dává to najevo, ale ne vůbec nějakým nemyšleným způsobem, ale prostě má velký sebevědomí, nebojí se to ukázat, ale zároveň způsobem, který není nějak jako agresivní, není to nějak, že by to lidi štvalo, samozřejmě, jak jsem říkal, spousta lidí ho nemá rádo, ale spíše to kvůli jeho stylu fotbalu, říkají vlastně ve Španělsku, se o něm často říká, že je to jako takový hrobník fotbalu, takový zabiják vlastně fotbalu, ale on má prostě svůj styl a zatím si jde a moc toho neuhybá. Ono se často třeba říká, že když třeba o něco jako hnusného, ošklivého, tak se třeba říká, že to je más Guadalquivir Football de Bordelas, což znamená, že je to prostě ošklivější než Bordelasův fotbal. Ale ty jsi zmínil dobrou věc, že ono se to vyvíjí, protože řekl bych, že ten Bordelasův fotbal tak Getafe praktikovalo to první polovinu podzimu. To opravdu bylo někdy až nechutný. Ten zápas s Barcelonou to byl úplný extrém. Pak si třeba zápas Real Madrid, to bylo to samý. Tam mělo Getafe snad 15% držení míče. Ale tím, jak Getafe postupně začalo sbírat body a začalo i ty výkony se začaly zlepšovat a i ta útočná fáze se začala docela probouzet, tak ta druhá polovina podzimu bych neřekl, že už by to bylo až takový hrozný, ta kritika už lehce ustala. Samozřejmě milovníci a fanoušci Bordelas se tak to svádějí na to, že Bordelas ty kritiky umlčel a nicméně nebylo úplně jenom, že by nějak o nějaký, že by to bylo třeba jenom o umlčení kritiku, spíš prostě s těma výsledkama dobrýma, tak si to Getafe víc a víc dovoluje a je pravda, že i v těch posledních zápasech těch gólů začalo nasázeli víc než předtím. Takže je pravda, že už to není až tak drastický, jako to bylo třeba tu první polovinu podzimu. Hlavně myslím si, že opravdu Bordelas Getafe změnil. Bordelas ho proměnil ho na tým, který už není zdaleka každému tak lhostejný, jako tomu bývalo. Nechci, aby to vyznělo nějak neúctivě vůči Getafe, ale jak už jsem říkal, opravdu to byl tým, který v té španělské lize nikoho úplně moc nezajímal a
spousta fanoušků jiných klubů, kdybyste se jich zeptali, kdo by měl z La Ligy spadnout, tak asi řekne Getafe, protože průměrná návštěvnost v těch minulých sezónách na stadionu je 9000 fanoušků a ten fotbal tam prostě není úplně to, co v jiných klubech. A dřív to bylo i tak, vlastně před Bordalásem, že ty větší kluby si často jezdili na Getafe pro ty snadné body. Ale tohle přesně Bordalás změnil. Vlastně i třeba můžu si půjčit slova novináře Alvára Estorila z El Periodico, který se věnuje madridským klubům. A ten říká, že Bordalás změnil bezvýznamný klub z jihu Madridu, který neměl duši, a kterému se všichni jen posmívali, na skupinu prostě predátorů, kteří cítí krev a chtějí vás za každou cenu porazit. Já bych to ještě možná shrnul tak, že proti Getafe dneska prostě nechcete moc hrát, to je prostě, to bolí to, je to nepříjemný, zároveň samozřejmě není to tým, jehož skalp si budete nějakou dlouhou dobu pochvalovat a slavit, protože prostě když jste větší klub, tak je to, dá se říct, povinná výhra, ale fakt to je jako nepříjemný, fakt to bolí a jezdit dneska na stadion Getafe není určitě snadný ani pro ty největší kluby a to si myslím, že je z velké části Bordalásovou zásluhou. Já si myslím, že právě i to, ten fakt, že není to žádný velký skalp toho Getafe, tak právě o to je to těžší, protože v tom zápase nemáte moc získat, protože pokud jste Real Barcelona, tak porazit Getafe je povinností, jenomže je to strašně těžký a proto si myslím, že i dneska patří mezi fakt nejméně oblíbenýho soupeře, kam se moc neradi ty týmy jezdí a i vlastně to vidíme na tom zápase s Barcelonou, protože bojí vás to strašně sil, navíc vás to hrozně bolí, protože fakt opravdu ten tým hraje hrozně, hodně agresivně a i vlastně novináři často Bordela se konfrontují kvůli tomu jeho fotbalu, ale znova se vlastně ukázala to jeho velký charisma, bylo to myslím po zápase s Valencií. Bylo to po zápase se Sevillou, kdy Getafe na půdě Sevilly vyhrálo 3-0, přitom úplně se nečekalo, že by vyhrálo, samozřejmě našli se i kritický hlasy, že jak je možný, že takovým stylem fotbalu prostě, nebo zaznamenal jsem mi otázku prostě novinářů, jestli si myslí Bordalás, že takovýmhle stylem může nějak jako daleko dojít a že je to jako dobře vlastně pro španělský fotbal. A on jako v klidu se podíval a odpověděl na to, co je fotbal, papa. Jakože prostě tohle je fotbal prostě, no, tak jako, tak co, no, tak prostě každý má svůj styl. Četl jsem pak i rozhovor s jedním hráčem Getafe, který říkal, že tuhle větu jim říká hlavně na tréninku hodně často a docela se teďko chytlo ve španělský fotbal, se to docela používá, ale prostě je to prostě Bordalás, no. On to samý, když často se rovnávaný se Simonem a on na to odpověděl prostě, já jsem Bordalás, já jako nechci být srovnávaný se Simonem, já mám jako svoji cestu a i když třeba máme nějaký podobný styl, tak prostě já jsem já a nechci být jako Simone, takže opravdu velký charisma, na ten tým to hrozně přenáší a při tom zápase je vidět opravdu obrovská síla vnitřní toho týmu. Mně se hodně líbí, že ty jako to mluvíš, tak opravdu by třeba šlo získat pocit, že je to nějaký arrogantní člověk, se kterým to mají novináři těžké, ale ono to tak není. On mluví otevřeně, on opravdu ty věci nemá problém komunikovat a pro mě je to spíš takový příjemný jako chlapík, ale ve chvíli, kdy dojde samozřejmě na tuhle kritiku nějakého jeho stylu nebo se ho snaží někdo pasovat do role, kde on nechce být, tak umí být dost jako přímý a říct ty věci tak, jak si je myslí. Pro mě je to spíš určitě sympatická vlastnost. A ještě bych zmínil jednu věc, a to je ta, že opravdu ten jeho styl je mu vyčítán, dá se říct, už několik let, ale on od něj neuhnul, maximálně ho nějakým způsobem vyvíjí, ale nemá potřebu těm tlakům podlehnout. A výsledky mluví prostě jednoznačně pro něj. Pokud se bavíme o angažmá v Getafe a ve Valencii, tedy v těch posledních dvou, tak výsledky jsou na jeho straně a těžko mu může někdo něco vyčítat. Samozřejmě otázkou, jestli si třeba tímto stylem a tímto fotbalem
řekne o angažmá v nějakém větším klubu, ale já si myslím, že třeba v rámci Španělska ne úplně Real, Barcelona, Atletico, ale ten další sled by o něj mohl mít někdy v budoucnu zájem a pak bude samozřejmě hrozně zajímavé sledovat, jak by si třeba poradil nebo jak by se choval ve chvíli, kdyby měl kvalitnější hráče, než má v Getafe, ale říkám, mně se líbí, že on ví, co chce, on ví, jak chce hrát, jak chce toho úspěchu dosáhnout a zatím ho dosahuje, takže tohle to je určitě na pochvalu a ještě bych zmínil jednu věc, protože my jsme ji zatím jenom tak nějak jako naznačili, ale on opravdu, jeho velkou devízou je taktická připravenost, dokáže se na tím i vlastně tím způsobem fotbalu, kterým se Getafe prezentuje, tak je to opravdu víc o tom, že se připravuje na ty své soupeře. Není to tolik o tom, že jim chce vnutit svůj styl hry, a v tomhle je Bordalás mistr, protože on opravdu dokáže se na ty soupeře připravit výborně a zatímco na jednoho hraje Getafe hluboký blok s 10 lidmi na vápně, tak třeba na půdě Realu Madrid to střídalo se stylem, kdy napadalo hodně vysoko a nepříjemně, protože si zcela správně vlastně Bordalás uvědomil, že tímto způsobem může Real překvapit a zranit a málem se mu to i povedlo. Tam Getafe taky nebylo daleko od bodů, takže v tomto směru si myslím, že opravdu on je velmi zajímavým trenérem a pro Getafe odvádí skvělou práci. To určitě. A my tady vlastně celý díl tady mluvíme o tom, jaký hraje Getafe, nepříjemný fotbal a takhle, ale aby to nebyly jenom naše keci, tak to trošku podpoříme statistikama. Dáme si takový kvíz, opravdu hodně jednoduchý pro juniory. Tak jestli pak bys to věděl, kdo má nejvíc žlutých karet v La Lize? Já bych typnul, že Getafe. Je to správně, je to 69 žlutých karet. A na druhém místě je Cádiz, který má 56 žlutých karet. Takže je tam rozdíl 13 žlutých karet za 18 zápasů, to je docela solidní. Zároveň je ale zajímavý, že žádný hráč Getafe není mezi 10 hráči s nejvíce žlutýma kartama. Opravdu celý tým si to dokáže rozdělit mezi sebe. A druhá otázka, kdo má nejvíc červených karet v La Lize? Tak asi to bude taky Getafe. Zase Getafe se 6 červených karet za 18 zápasů, druhý Cádiz. Teď už se nebudu trápit a třetí otázka, už ji rovnou řeknu, a je to nejvíc faulů v lize a to má opět Getafe. Je to 303 faulů za 18 zápasů a ještě k tomu dodám jednu statistiku, že Getafe opravdu, jak jsem zmínil na začátku, ty držení míče, tak ono opravdu ten míč moc nepotřebuje, protože za 18 zápasů tak celý tým zkompletoval 6200 přihrávek. A i když je, nebo po podzimu se Getafe nacházelo na 8. příčce, tak v počtu přihrávek je až třetí nejhorší tým v celé La Lize. Méně přihrávek za celý podzim zkompletoval jenom poslední Almeria a Deportivo Alaves, takže taky takový zajímavá věc, že opravdu to, že máte míč a vytváříte si šance, tak rozhodně to neznamená všechno a i s takovýmhle způsobem fotbalu se dá udělat úspěch. Já bych na závěr přidal ještě jednu statistiku, protože jak jsme říkali, tak není to opravdu jenom o tom, že Getafe hraje agresivně a dostává hodně karet, ale hraje i takovým tím stylem, který jako soupeř nemáte rádi a často se neudržíte a necháte se vlastně taky vykartovat, protože z 18 tedy odehraných ligových zápasů na podzim 2023, tak hned v 8 zápasech padla minimálně, tedy Getafe, takhle, padla minimálně jedna červená karta a v 5 zápasech to byla červená karta pro soupeře. Valencia dostala dokonce 2, červenou proti Getafe dostalo také Atletico Madrid, Villarreal, Athletic Bilbao a právě Barcelona v prvním kole. Takže i v tomto směru vidíme, že ten styl Getafe často pro soupeře je opravdu nepříjemný a nervy drásající. To rozhodně, ale aby jsme teda nemluvili vlastně jenom negativně, tak musíme zmínit jednu věc,
řekl bych, pro klub velice pozitivní, a to je letní příchod Masona Greenwooda. No a ještě vlastně, než se dostanu k příchodu Greenwooda, tak bych ještě řekl, že je zajímavý, že i přes tyhle všechny defenzivní statistiky, tak Getafe má ve svém týmu druhého nejlepšího střelce po podzimu, což je Borja Mayoral, který nasázel 12 gólů, a ten si v útoku skvěle ladí právě s letní posilou Masonem Greenwoodem, a ten jeho příběh je dost známý, bylo tam nějaké domácí násilí. Manchester United vlastně dal najevo, že s ním nebude počítat do Ačka, tak hledal angažmá, v tu chvíli se objevilo Getafe, že by mělo zájem, což byl tenkrát dost velký šok. A Getafe, pamatuju si, na sociálních sítích to dobře využilo, protože jak jsme mluvili o tom, že Getafe opravdu nemá žádné velké legendy, žádné velké ikony, a tak právě proto Mason Greenwood byl možná jednou, nebo možná asi je s tou jednou z největších věcí v historii klubu. A on, když přišel, tak každý ten trénink jeho, byl tam strašně moc fanoušků, strašně moc malých dětí, kteří měli zájem o popis nebo aspoň vidět. Každý jakýkoliv, kdy se jenom Greenwood jenom dotknul míče, tak hned fanoušci začali pištět. A řekl bych, že z začátku mu to tak trošku trvalo, než se úplně aklimatizoval. Samozřejmě po nějakém tom roce a půl, co nehrál, tak to bylo trošku složitější, ale v druhé polovině podzimu, jak jsme se bavili o tom, že i ty výkony Getafe šly nahoru, tak zejména i Greenwoodovy výkony. On zaznamenal 3 góly, 4 asistence, a to přitom nehraje jako útočník, jako třeba hrával v Manchesteru, protože taky jsme zapomněli zmínit, že Bordalás ve většině zápasů preferuje tu starou, nebo ne starou, ale takovou tu formaci, který se dalo dřív, takovou tu 4-4-2, a on hraje jako pravý záložník, není vlastně ani mezi těma dvěma útočníkama, takže nemá to úplně, že by bylo úplně jenom hrát na něj a teď mi dejte k balon, já s ním něco vymyslím, musí i pracovat dozadu, jinak to ani u Bordela se nejde, ale poprala se s tím skvěle. To pro, a přesně jak říkal, souvisí to i ten zájem o něj. Teď se samozřejmě mluví o tom, že ho chce Getafe koupit natrvalo, protože je s ním spokojeno herně, a díky tomu zájmu to může samozřejmě využít i marketingově, o což musí v Getafe velmi stát, protože takových hráčů opravdu mnoho nemají. A já myslím, že tímto tedy pozitivním můžeme i dnešní hlavní téma ukončit a jít na závěr. Tak trošku netradiční téma o španělském fotbale máme za sebou. My teďko přejdeme k naší poslední rubrice, nebo posledním rubrikám, a to je vítěz poražený týdne. Na závěr si dáme nějakou pozvánku. Tak kdo vyhrál tenhle týden podle tebe, Tome? Jak už jsem říkal v úvodu, hodně mi na to aspiroval brankář Vaes z Las Palmas, ale nakonec jsem volil jinak a mým vítězem týdne je Isco. Nejenom proto, že v nedávné době prodloužil smlouvu v Betisu, dá se říct, že těmi svými výkony si vyhrál svou další budoucnost ve španělské lize, ale hlavně to dokázal i v posledním zápase Betisu proti Granadě, kdy v 76. minutě gólem to utkání rozhodl. Betis vyhrál 1-0. Já jsem na ten zápas díval a musím říct, že už mi bylo až Betisu líto, kolik šancí neproměnil. On měl za sebou hodně nepříjemnou sérii bez výhry, kdy vlastně, pokud nepočítám zápas Copa del Rey proti týmu z nižších soutěží, tak vlastně naposledy vyhrál 26. listopadu doma z Las Palmas také 1-0. Takže už nutně potřeboval zabrat a nakonec se mu to tady povedlo. Hodně k tomu přispěl Isco, nejenom tímhletím gólem, i když hlavně tím gólem samozřejmě, ale i celkovým výkonem, který byl zase výborný. I skvěle kopal standardní situace, takže myslím si, že jenom dokázal, že Betis to trefil a že to prodloužení smlouvy si zasloužil. A jednoznačně je fakt radost na ně dívat. My jsme tu měli od něm jednou jeden speciální velký díl, takže jsem fakt rád, že se do toho dokázal takhle vrátit. Je to i inspirace pro
prostě myslím další fotbalisti, kteří už by si mysleli, že už jsou za Zenitem, ale že s tvrdou prací se vždycky jde vrátit. A doufám, že na nikoho nenarážíš. Teď ne konkrétně, ale jestli to slyšel na sebe, tak může být. já jsem vybral vítěze Viniciuse Juniora, protože za mě dát hat-trick největšímu rivalovi v El Clásiku, který si myslím, že i tím, jak se nic moc jiného nehrálo v tu neděli, tak to El Clásiko bylo znova po celém světě dost sledovaný. Zaznamenal jsem třeba i v Česku víc ohlasů než normálně na ligový El Clásika, takže za mě asi bez nějakého dalšího protahování Vinicius. K tomu asi nemám ani co dodat, ale budu rovnou pokračovat, protože naopak mým poraženým týdne je trenér Barcelony Xavi, který se ocitá pod větším a větším tlakem a dokonce potom El Clásiku jsme viděli od některých fanoušků i výzvy jako Xavi out. Já si myslím, že přestože Barcelona v této sezóně nehraje dobře a že chápu ty kritiky, tak si myslím, že by Xavi pořád zasloužil dostat důvěru už jenom za to, jak vlastně v jakém stavu s Barcelonou dokázal suverénně vyhrát titul v té minulé sezóně. Nicméně problémy tam evidentně jsou, protože i ty poslední ligové výhry Barcelony byly vždy jen o gól a často v závěru i trošku třeba ze štěstím na Las Palmas tam byla penalta, která ano byla, ale byla to hloupost toho obránce. Jo, takže je vidět, že ty problémy v Barceloně jsou a Xavi to teďka určitě nemá jednoduché, zvlášť po El Clásiku, ke kterému se fanoušci katalánského týmu hodně upínali a i hráči mluvili o tom, že porazit Real by mohlo být to momentum, které to zlomí a místo toho dostanete 1-4 a ten tlak se jenom a jenom zvyšuje. Vzhledem k tomu, že ten zápas byl asi nejsledovanější z posledních týdnů, tak i já jsem si vybral prohranýho tady a je to stoper Jules Koundé, který, když byl v Sevě, tak i já osobně jsem ho bral za jedno z nejlepších stoperů La Ligy. On pak dokázal hrát i skvěle pravýho beka v Atletico Universal, navíc mladej. A když přicházel do Barcelony, tak jsem to považoval za výborný příchod, zvlášť v situaci, kdy si nemohla úplně dovolit vysolit nějaký velký peníze za přestup. A on začátek neměl špatný, dokonce i fanoušci Barcelony ho začali vzývat jako jednou úplně z nejlepších stoperů světa. To bych asi trošku krotil, ale nicméně v posledních týdnech a možná měsících, tak ta jeho výkonnost docela rapidně klesla. A teď to poslední El Clásico tak bylo asi nejvýraznější. Řekl bych, že to byl jeho nejslabší výkon, který jsem od někdy viděl, zejména ten první gól, kdy Bellingham posílal Viniciusovi tu dávku za obranu, on tam úplně nesmyslně vystupoval dopředu jako poslední hráč, prostě úplně nesmysl. Vinicius pak utíkal se na bránu, ale měl tam i další věci a jeden z důvodů, proč to zmiňuji, tak že právě se zaznamenal, ať už ve Španělsku nebo i v Česku, tak že i fanoušci jsou už na něj docela naštvaní, dokonce už i někteří žádají jeho odchod, aby ho vedení prodalo, to si myslím, že zase na to je asi moc brzo, to bylo asi trošku možná v emocích. Nicméně bude, myslím si, Koundé bude muset zlepšit ty své výkony, protože je pravda, že momentálně zůstává hodně za očekáváním. Navíc šli nebo jdou pravidelně zprávy, že není spokojený s pozicí pravého obránce. V El Clásiku nastoupil na stoperu a dá se říct, že vyhořel, takže určitě pro něj nepříjemné období. Nicméně já jdu na pozvánku na nedělní utkání a krásně se mi tady sešlo, že bude hrát můj vítěz utkání proti mému poraženému, teda vítěz týdne, proti mému poraženému týdne, a to Isco proti Xavimu, protože Betis hostí Barcelonu a myslím si, že to bude opravdu hodně zajímavý zápas týmu, které dá se říct, že musí. Barcelonu jsme tu popsali dostatečně, Betis myslím taky. Ta jedna výhra samozřejmě Betis hodně pozbudila, ale není to žádná velká záchrana. Pokud chce hrát o evropské poháry, musí vyhrávat častěji než jednou za dva měsíce samozřejmě. A takže z tohohle pohledu to bude, věřím, hodně zajímavý zápas. Nemusím snad pro naše pravidelné posluchače ani dodávat, že tam bude fantastická atmosféra. Já se na to hrozně těším a
a myslím si, že můžete si udělat takovou hezkou neděli 16:15 Real Madrid s Almerií a hned na to 18:30 naváže Betis s Barcelonou. Komu by to nestačilo, tak ještě předtím od 13:15 se hraje Čechie Uřiněves proti Čavc Praha, zimní liga mladšího dorostu, takže opravdu fantastická neděle. Já věřím, že přítelkyně a manželky to pochopí a vy si to na to užijete. A vy jste na jakém kanálu? Tak je to Nova Sport, nebo? No, ještě teprve jednáme. My máme ty vysílací práva hodně napálený, takže zatím jo, to nikdo nekoupil. Chápu. A jenom v rychlosti, kdybych se chtěl zeptat na tip zápasu Betisu s Barcelonou. Ty jo, no. Tak já bych asi tipoval málo branek a budu se klanit k těsné výhře Barcelony. 1-0 klidně. Tak teď mi to trošku sebral, to jsem přesně chtěl říct já. Nicméně, já teda o trošku víc budu věřit Betisu, protože on na silný soupeře doma umí i s Reálem doma remizoval, takže si myslím, že je tam nějaká šance, že by to zopakoval, takže 1-1. Já svoji pozvánku směřuju už na čtvrtek, hned na dnešní den, protože v Copa del Rey tak uvidíme repete semifinále španělského superpoháru mezi Reálem Madrid, Atletikem Madrid. Myslím si, že nemusím o tom nějak dlouze mluvit, protože jste všichni, nebo spousta z vás určitě viděla to semifinále a tam byl skvělý fotbal, což byla pozvánka sama o sobě. Já teda k tomu přidám ještě svůj tip a myslím si, že ten těžký program na Real trošku dolehne a víme v tom, že Copa del Rey není úplně oblíbená soutěž pro Real, nebo spíš je to soutěž, která je v té hierarchii důležitosti až na posledním místě a Atletico bude chtít vítězit, bude chtít to Realu vrátit, takže proto bych tipoval výhru Atletica 2-1. Mě bude hodně zajímat profil toho zápasu, protože opravdu to, co jsme viděli v Saudské Arábii, nebylo úplně typické madridské derby, že by oba týmy tolik útočili a nechávali vzadu vlastně tolik okének a myslím si, že jestli to někomu muselo vadit ze všech na světě nejvíc, tak je to trenér Diego Simeone, takže očekávám, že tentokrát svůj tým připraví jinak a jak říkáš, měl na to o 4 dny déle než Carlo Ancelotti a myslím si, že tohle může být opravdu ten zásadní faktor toho zápasu. OK, tak to je pro dnešek všechno. Věříme, že se vám dnešní díl líbil a uslyšíme se znovu za 14 dní. Tak se mějte, ahoj. Díky, mějte se fajn, ahoj.